play of 1996 vytáhly České Budějovice průměrnou návštěvu skoro k 6000 lidí na zápas. Celdrův tým patřil mezi 4 mužstva nasazená přímo do čtvrtfinále. Jeho soupeř Slávia musel podstoupit před kolo. Budějovičtí se slávisty nepárali, nepřenechali jim žádný ze 4 zápasů. Podíleli se na tom jejich 2 nejlepší kanonýři Pavel Pícha a Filip Turek. Mužstvo těžilo ze zkušeností, které nazbíralo v předchozích sezonách. Vedení vybralo dobrou náhradu za Romana Turka, Oldřicha Svobodu, navíc zůstala většina opor. O úspěchu ve čtvrtfinále rozhodlo i to, že Budějovice uhlídali nejúspěšnějšího střelce extraligy Viktora Ujčíka. Karel Soudek mu dokonce nasadil ukázkový bodyček. Finálové naděje Motoru opět zhatil Vsetín. Valaši znovu získali na úzkém domácím hřišti dvouzápasové vedení a na jihu Čech kontrolovali postup. Caldrovi svěřenci se ani v jednom ze 4 utkání nezmohli na víc než 2 branky. Tentokrát jim nezbyly síly zejména psychické, ani na zápasy o bronz, a museli se spokojit se 4. místem.